Pokoj a dobrá. Když tak koukám kolem sebe, tak mám pocit, že jedna z takových splodin moderní společnosti nebo plíživě se objevujících nemocí mezi námi lidmi je ztráta jistoty, ztráta identity, ztráta sebe, důvěry správné, tedy že tam narůstá jakási ztracenost, dezorientace, strach a nejistota. A ty kořeny mi přijdou jako různý samozřejmě. Základ mi přijde, že opravdu, když člověk nedostane v raném dětství, i v prenatálu, nedostane to, že je milovaný, že je chtěný, že někam patří, že je tam přijatý, má tam své místo, je milovaný, chtěný, prostě to takové ty nejzákladnější věci, jako rodina. Když toto je nějak narušeno, no tak to má prostě tyhle ty dopady. A dneska bohužel jako ta stálost toho rodinného života, věrnost a tyhle věci prostě je taková hodně narušená a prostě to s tím svět nemá takovou zkušenost jako dosud, jak je to četné a považuje se to za samozřejmé, ale tohle je důsledek. To je taky dlouhodobý dopad, který to sebou přináší. No a potom druhá věc, že člověk místo, aby vyrůstal v nějakých základních vztazích, jako vztah, základní vztahy jsou přirozené prostředí pro rozvoj člověka a když tyto základní vztahy nějak nejsou, jsou oslabený, jsou vyvětraný, jsou překrytý mnohým jiným, takže dneska prostě ty rodiče žijí jako rodinný život, jako být spolu, trávit spolu čas, chodit spolu na výlety, jíst spolu každý večer u stolu, povídat si. Jo? Prostě to vyrůstat v jakémsi přehledném prostoru, kde jsme ten čas společně strávený nás určuje. A to taky není. Takže i když ta rodina se nerozpadne, i když ta rodina není jako třeba tam není něco nějak úplně špatně, ale prostě kroužky a to. Takže protože chceme hodně poznat, hodně vyzkoušet, hodně si osvojit, hodně zažít, tak pak už nemáme ten základní klidný prostor, ze kterého člověk vychází, ten rodinný život. Takže i když ty rodiny se třeba nerozpadnou, tak ale velmi často absentuje jako rodinný život. Takže dneska, když se zeptám nějaké rodiny s dětma, jako večeříte spolu, trávíte spolu často, tak většinou takový, no víš, ono by to já bych rád, ale. Jo. Takže vlastně, i když ta rodina jako je celá, tak vlastně ten vliv tohoto společné bytí na toho malého člověka je tak malý, že on prostě má tolik jiných vstupů, informací, kroužků, že vlastně jako tohle základní spolubytí prosté, tam je tak malé, že nemá kde ta identita, ta jistota, to se usadit, vyrůst. Takže pak jsme takový, jakože máme kde co, zažili jsme kde co, vyzkoušeli jsme kde co, víme kde co, ale o sobě jsme nejistí. Sami jsme rozchvácení, sami jsme rozbití, sami nevíme, kdo jsme a tohle. Ale já o tomhle teďka nechci mluvit. Já jsem to chtěl říct, jakože tato nemoc jako má tyhle kořeny, jo, ale co mě zneklidňuje je, jak na to reaguje ta současná společnost na tenhle jev, který narůstá, který si taky už lidi všímají, odborníci taky říkají, hele, to je divný, tady se furt někdo prostě řeže, tady furt někdo prostě pochybuje o sobě, nebo neví, jestli je muž nebo žena, nebo jo, že to má nějak, jako, tak se rozhlížíme, říkáme, hele, něco je blbě, něco, a teď nejde o tu analýzu, jako proč, to jsem se snažil tak letem světem naznačit, ale tak dobře, tak my to teda vyřešíme, že tomu půjdeme vstříc. Jo? A já, místo, aby se ty kořeny začaly hojit, aby se podle toho, kde vznikla příčina, jako se tak léčilo, obnovou něčeho takového, tak vlastně se naopak jako člověku řekne, hele, musíš být sám sebou, tak jdi zatím, tak to vyzkoušej, budeš jiná identita, nebo takto. A že se vlastně toho člověka jako podporuje v něčem, co já si myslím, že to není řešení. Že tam se ten člověk nevyléčí, že tím se to nevyřeší. Že to je taková symptomatická léčba, která neřeší kořen. Jo?
Ale hlavní, proč to všechno říkám a kde mě ta myšlenka se zrodila ve sprše dneska, je, že vlastně křesťanství říká člověče, ty seš maličkej, ty seš jako to, ale Bůh tě má rád, on já má moudrost a vede tě, on má tu sílu a posílí tě, on je ten dobrý, který tě ochrání, on je ten moudrý, který tě naučí, on jako přilni k Hospodinu, umenči se, neboj se, ano, seš maličký, ano, seš oklamatelný, ano, ani pořádně o sobě nic nevíš. A to nevadí, protože to někdo, kdo to ví, kdo tě vede, kdo tě chrání, má u tebe spočítaný vlasy na hlavě, odevzdej se, důvěřuj, nech se milovat Bohem, přijmi jeho vedení, pros ho o ochranu. A, jo, takže vlastně nechtěj to ty vybudovat v sobě, že ty seš silnej, ty seš chytrej, ty to víš, ty to zvládneš, ty si to určíš. Že to já tam není tak důležitý, ale spíš jako, že poznávám, jak jsem maličký, ale on je veliký. Jo? Svatý František říká, kdo jsem já a kdo jsi ty Bože. Já nic a ty tak veliký, dobrý. A takže ten vnitřní zrak upřený na toho, který je, má skála, má jistota, má útočiště, má radost, má síla, má moudrost, všechno. Jo? A ten dnešní svět jako říká, ne člověč, na sebe se podívej, ty si to vyřeš, ty to zvládneš, ty to dokážeš, nenech se manipulovat, ty si to určí, buď svébytnej, buď emancipovaný, prostě vidíš, to nesmíš být na nikém závislej. Takže vlastně je to, mně to přijde úplně antikristovské, že vlastně člověk místo, aby jako teda při tom poznání svých hranic, křehkostí a všeho, o to víc přilnul k Hospodinu. A proto to tak je, jinak Bůh nás mohl stvořit jinak, že jo? Ale on chce, aby jsme ho potřebovali, aby jsme k němu přilnuli, aby nás mohl zahrnout dobrodiním. Tak on říká, ne, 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 to dokáž. Jako kdybyste malýmu dítěti říkali, prostě nepotřebuješ rodiče, hele, tady máš na to stát, ten to vyřeší, tady máš na to zařízení, tady máš na to práva, tady si to odhlasuj, tady si to vymoc, tady pošlem ospod, tady. A hele, to tak není. Prostě to řešení je jinde, že to dítě potřebuje být v rodinném prostředí, vyrůstat z jistotu, že má tatínka, maminku, že je milovaný, že a tam vyroste zdravý člověk, který pak nemá tyhle problémy. A nepotřebuje mít tolik zážitků, tolik zkušeností, tolik informací, tolik všeho. Jo? A já mám pocit, že ta společnost jako vnímá tenhle problém, ale nereaguje na něj jako v kořenu, jako aby se navrátila k příčinám, ale vlastně naopak tu terapii, kterou nabízí, ta ještě jako ještě víc toho člověka jako rozbíjí. Tak to mě přišlo jako dobrý říct, tak ahoj.